Tak jo, je to krátký, plynulý, hezký, plynulý, úplně v pohodě, jo. Tam to všechno, jak jsme jeli, tak je vlastně lepší, je to fakt dobrý. Jo, plynule, snaž se tady plynule nechvátat. Můžeme za mě jet, užij si to. Do toho šlápni! No, nic se neděká, v pohodě. Hezky jedeš, plynulej. To prká, jo, to je ono. Tady si trošku vydechni. Pohodě, nic se neděje. Rozjeď to plynule. Posledních pár zatáček. Poslední dvě zatáčky. Hezký kraj. Pěkný.